Právě jsem dostal pozvánku od olympijského týmu s tím, že bych si mohl zahrát badminton s Petrem Koukalem, což je pro mě věc, kterou rozhodně nemůžu odmítnout a je to pro mě ohromná příležitost a ohromná čest, protože i já sám jsem badminton hrál, sice to už je poměrně dávno, ale hrál jsem ho poměrně aktivně asi 4 roky a Petr Koukal je pro mě taková ikona badmintonu, takže jsem hrozně moc zvědavý, jaký to bude, jak moc dobře to hraje, jestli bych měl třeba vůbec šanci uhrát bod nebo tak, takže se mega moc těším. Čau Petře. Čau. Já jsem tady na ten badminton dneska. Čekám, se známe? Jo, já jsem Petro. Čau. Já badminton. Tak to vůbec nebyl špatný začátek. Tak pojďme se zahrát, ať víme, co v tobě je. Tak konec randy, začneme trénovat, protože tady už to není z obrazovky, tady bude trénink na postřeh. Tak se mi tady postav do té brány a uvidíme, co všechno chytíš. No tak to by stačilo, nechytil si vůbec nic, tak si pojď aspoň vystřelit, zkusíme, jestli aspoň dáš nějaký gol ty mě. Tak ale teď už konec legrace a začínáme trénovat, trošku si tady s tebou zaběhám, tak pojď. Pravidelně, zadní, přední, zadní, přední. A ty můžeš běhat kam chceš. Já stojím, ty běháš. Jedna. A už dopředu, pojď. Super, a dozadu. A dopředu, pojď, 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 pojď. Super, zaber. Pojď backhand, backhand, super, nahoru. Jo, a na síti. Pojď, už jsi v půlce. Jedna. Forehand. Pojď, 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 pojď. Bezvadný. Znova. Slušně se znám rozběhal, ale to ještě zdaleka není konec. Pojď, pojď. Dva. Zaber, zaber, zaber. Poslední dva. Tři. Yes. Hrozný masakr tohleto. Jsi myslel, že to je nějaký pinkání ten badminton. Není to pinkání, to je pořádný sport. Ale důležitý je trošku se jako vracet do toho prostředka, abys neběhal jenom. Jo? Ale rychle, už. Pěkně si tě tady rozhejbu. Dobře jdeš, forehand, backhand. Znova, hop. Ty vole, Pedro, teď ty mi zničí všechny míčky. S čím já budu potom trénovat? Já jsem vlastně badminton hrál dřív, takže já jako moc dobře vím, že to je hodně náročný sport, ale jako to, co předvedli tady dneska, nebo to, co Petr, jak mi tady dával záhu, tak to jsem teda fakt nečekal a mám fakt jako dost. A když náhodou třeba nějaký nechytíš, tak nevadí, nech ho tam bejt a už poletí další. Posledních 25 míčků a máš po tréninku. Pojď! Pojď! Jedna! Druhej! Zedeš. Pozor, ještě jednou forehand. Pojď, pojď! Super, stačí, když se dotkneš. Nevadí, pět. Jdeme šestej. Pojď, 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 tahej, tahej. Nahoru. Dobře, budeš... Dlouhá výměna, Pedrovej, těch 25 je nekonečný, kámo, pojď. A zbývá ti 10 do konce. 9, 8, pojď, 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 7, všechny, všechny máš, 6. Pojď, neboj se natáhnout. Poslední dva, Pedro, jeden. To byla taková moje specialitka, nám sem nechodí uklízečka, tak nám ten kurt tady musí vytřít někdo jiný, Pedro. Tak co tomu říkáš? Jo, je to v pohodě, dobrý. Je šikovnej, je moc šikovnej. Takhle, jako nečekal jsem, že to bude až takovýhle záhul, jak můžete vidět. A jak jste možná viděli na sestřihu, tak to bylo hrozný, ještě teďkon jsem zadejchaný a to už jsme dohráli asi před 10 minutama, takže fakt masakr. A jako badminton absolutně není žádná pohodová hra, je to mega náročný. Tak Pedros mě hlavně překvapil, už od první výměny bylo vidět, že to někdy hrál, nejenom na chatě přes vrata, ale že někdy hrál badminton přes síť v hale v takovýhle závodní podobě a
jsem rád, protože s takovým člověkem je radost trénovat, protože mu můžu ukázat toho daleko víc, než když to někdo přijde, drží to poprvé a nejde mu to. Takže dneska věřím, že Pedro měl dobrý trénink a pro mě to byla super zkušenost zahrát si s někým, kdo to dřív hrál a teď je takhle nadšený. Mě asi Petr překvapil hlavně tím, že je jako hrozně pohodový, hrozně fajn člověk, mimo to, že samozřejmě hraje úplně skvěle. A že na to, že to tady hrál fakt jako na půl plynu, možná spíš míň, tak si mě dával úplně neskutečně, takže ono je to opravdu znát, že ten člověk to hraje profesionálně, že se tím živí a že člověk absolutně nemá šanci prostě ho porazit nebo mu skoro dát ani bod. Jako. Tak to mám za sebou, tak jsem to přežil. Bylo to drsný teda. Jsem rád. Jsem rád, že jsem ti mohl ukázat, že to není pinkání u vody, ale já vím, že ty už to víš, protože na tobě je vidět, že jsi někdy v minulosti hrál. Já jsem jako čekal, že to bude jako náročný, ale že až takhle to jsem fakt jako teda nečekal. Beru to jako pochvalu. Každopádně, my tady máme pro vás ještě takovou soutěž, aby tohle video bylo i pro vás něčím přínosný. A máme tady úplně ultimátní věc. Petře, co to je? Je to ultimátní raketa Forza s našimi podpisy. Přesně, pach, pech a pach. Přesně tak. A uvnitř je ještě ultimátnější raketa, která má dokonce moje jméno. Je to moje limitovaná série. Není jich moc. Je to vážně dobrý dárek, si myslím. No a právě o tuhle tu raketu teda vy budete moct zasoutěžit. Mimo to taky dostanete nějaký olympijský oblečení. Já nevím přesně, co tam je v té kolekci. No, je tam toho spoustu. Já teda nevím, co bude v tom jejich balíčku, ale jsem přesvědčený, že to bude stačit na to, abyste si mohli jít zahrát, protože přesně raketu tak už budete mít a k tomu ty hadry. Proč, přesně tak. Každopádně, abyste se mohli týhletý soutěži zúčastnit, tak musíte nejenom dát odběr, ale taky musíte napsat komentář podle pravidel, který si rozhodně přečtete, máte v popisku videa. Tak jo, já ti moc děkuju. Já děkuju tobě. Bylo to skvělý, mega hustý zážitek, děkuju. A každopádně, vy rozhodně nezapomeňte fandit nejenom Petrovi, ale celému našemu olympijskému týmu, aby se jim vedlo a rozhodně se podívejte i na další videa, které jsou na tomhle kanále, protože jich tady bude rozhodně spousta. Mějte se fajn, ahoj.